Zoo Hluboká je jedna z nejstarších zoologických zahrad v České republice. V loňském roce oslavila 80 let od svého otevření pro veřejnost. Na téměř 5 hektarech plochy můžete potkat okolo 300 druhů zvířat. V zoo najdete především zvířata Evropy, čímž je naše zoologická zahrada specializovaná, ale najdete zde i zvířata z mírného pásu Asie, Austrálie, Jižní Ameriky, Afriky a je zde vidět spoustu zvířat z celého světa. Největšími představiteli zvířecí říše v Hluboké nad Vltavou jsou los evropský, tygr usurijský a medvěd hnědý. Poznat tady můžete ale i všechny evropské sovy nebo ohrožené jeřáby popelavé. Třeba i největší hejno plameňáků v České republice, je jich zde 150 kusů. V teráriu najdete všechny druhy plazů žijících v naší přírodě a další z Jižní Evropy a Severní Afriky nebo z pouští Střední Asie. Erbovním zvířetem zoo je vydra říční, typický zástupce fauny jižních Čech. Toto je sice obecný, ten je typickým příkladem toho, jak se z hospodářského škůdce stane kriticky ohrožený druh. Zoologická zahrada Hluboká nad Vltavou napomáhá reintrodukci sisla do přírody a podílí se spolu s agenturou ochrany přírody na vypouštění sislů na jejich stanoviště. V africké expozici Mpala naleznete například krokodýla nilského či madagaskarské lemury. Z exotických expozic je zaručeně nejlákavější malý pavilon Matamata s prostředím tropických pralesů, s kajmany, anakondami, piraňami i s opicemi. Celá jedinečná je v naší zoologické zahradě expozice mravenců. V podobném rozsahu není v České republice a pravděpodobně ani v Evropě. Na mravencích můžeme sledovat různé strategie získávání potravy a různý způsob života. Zoo si zakládá na přírodním vzhledu expozic, kdy jednotlivé výběhy i voliéry a jejich okolí připomínají životní prostředí chovaných a vystavovaných druhů. Při procházce zoologickou zahradou můžete narazit na několik replik koster pravěkých živočichů, kteří žili na území Evropy. Tyto kostry jsou součástí paleontologické stezky v naší zoologické zahradě. V letních měsících jsou v zoologické zahradě Hluboká možná i komentovaná setkání u vybraných druhů zvířat, doprovázená povídáním jejich ošetřovatelů. Je možné si objednat i speciální večerní komentovanou prohlídku. Na návštěvníky zoologické zahrady čeká do konce roku ještě několik doprovodných akcí. Jsou to buď akce o zvířatech, jako je Netopíří noc a Den zvířat, a nebo zábavné akce, jako je Večerní pohádková zoo, Mikuláš v zoo a další. Abyste nezmeškali některou z akcí, doporučujeme sledovat internetové stránky nebo Facebook zoo. V Zoo Hluboká máte svět zvířat jako na dlani.